Lost Fluctions uvádí minifilm Yes! Já bolí mě to jak něco. Musím lehnout. Jdu na počítač. Si to neslouží. A nebo ne. Nemusím. Podívám na překrásné. Já se mi fakt moc líbí. Je od jednoho vynikajícího lovce. A kdybych ho ten viděla. Ráno. Já k tomu doktorovi snad tam bude. Doktor tady není. Tak, nemáš? Ale zajímalo by mě, kde je ten doktor. Co to bylo? Už to je lepší. Jež, ten kon mě vylekal. Ten je teda děsivý. Nechoď tam. Kdo to byl? Kdo to byl? Řekni. Řekni ještě něco. Nechoď tam. Hej. Já si můžu jít kam chci. Ne, nemůžeš. To už začíná být ale děsivý. Nevíš jak. Víte, taky někdo takhle pod tím říká něco. Nebo taky někdo něco říká. Tobě to nezávidím. Ten hlavě někde si. A mě by zajímalo, kam ty jdeš. Au. Jsem se poranil a to nevadí. Mohli by to dodělat. Na nějaké nádraží. A i nádraží můžu udělat než tamto. Ní pozadu, dělej. Nikdy to nedodělá. Kdo to zabil? Mě z tebe bolí hlava. City barák, ten mám tak rád. A i tohle parkoviště. Takže mi zničili auto. Nějaký živnit mě tomu dělali. Za chvilku jenom posadit. Tak. Už mě nebaví jenom sedět. Hopla.
Jej. Někde se asi mě něco dívám. Tolik věcí. Jo. Tohle je hezký obraz. Konec. Pokračování příště.